soudek dobrého piva. Pozdravuji vás a přeji úspěch vaší schůzi a hasičů po celý příští rok. Všechno dej a se daří hodně úspěchů v praxi. Václav Špík. Děkujeme. Přivítal by se naše sestry a bratři. Dále by se přivítal zastoupení z obce Ivana Zimnu, spolek Zběrovnic a spolek Zběrovnic. Já vám dneska řeknu, že jsme vážení hosté, já vás zde vítám za naší volné hromadě a jsem rád, že jste se tu ve strany sešli. Rád. Tak jsme začínali s 56 251 korun na 50 hale, ty vydělali 107 760 korun 10 hale, výdaje 103 000. Která nám tady na těch za posledních 5 let na ty plesy pomáhá nejvíc, tak předáme takový větší dárek. Ty to nejsi zvládlo. Je to Věra Kanová, která se tam uskovala za rohem, tak by se mi poprosil, jestli přišla na pódium. A tímto by se mi chtěl taky nabídnout členství u hasičů, jestli to přijme. Stolečke černý, vyhnul svět za, vyšlo jim.